Vážený pane prezidente, vážený pane předsedo, vážení bojovníci a vážení hosté. Je mi ctí, že vás mohu srdečně pozdravit při příležitosti dne vzniku samostatného Československa dne 28. října. Málo kdo už dnes vzpomene na to, že samostatný stát Čechů, Slováků, ale i Karpatorusů před 104 lety vznikal těžce. Nejenom politickými jednáními, ale i šarvátkami a boji se sousedy. Němci, Maďaři i Poláci měli tehdy totiž jiné představy. I přesto jsme si už tehdy svou svébytnost uhájili. Ne, první republika nebyla idylickým obdobím, jak se dnes někteří snaží s falešnou nostalgií tuto dobu idealizovat. Byla to doba obrovských sociálních rozdílů, hladových bouří i krvavých obětí. Nicméně byl to také začátek sebeurčení, začátek národní svébytnosti bez jiha Rakouska-Uherska. Tomáš Garrigue Masaryk říkal, demokracie je diskuze. Toto heslo je dnes aktuální, možná víc, než před 100 lety. Místo diskuze se dnes totiž nosí nálepkování či rovnou zakazování. A paradoxně hlavně od těch, kteří se prohlašují dnes za jediné správné demokraty. Takže to spíš vystihuje druhý Masarykův citát. Demokracii máme, teď ještě ty demokraty. I když už téměř 30 let je československou minulostí, značkami i Čechoslovákia je pro svět dodnes synonymem kvality, státu vyrovnaného, solidárního a přátelského. Ostatně na celé řadě různých míst ve světě, které jsem navštívila, si místní občané nebyli úplně jistí, kde hledat Českou republiku, ale když jsem zmínila Československo, práce se situace změnila. Je to i zásluhou kvalitních výrobků, které značku naší země nesou. Narodila jsem se jako občanka Československa. A jak se říká, jednou Čechoslová, navždy Čechoslová. Já jsem na to hrdá a moc bych si přála, kdyby na svou zemi byly hrdé i následující generace. Aby měli vůli, oddanost i chuť hájit vše dobré, co nám zní samostatného státu dál. Děkuji vám za pozornost i za váš neutichající boj. Díky.